Vítejte u dalšího dílu talk show Na háček. Na dvojsmysl našeho názvu jsme si už zvykli. Snažíme se doslova do písmene vysát informace z našich hostů a jinak tomu nebude ani dnes. Vítám suchařku, extravagantní umělkyni Paulinu Skávovou. Hezký den, vítejte na háčku. A taky malíře, ale ovšem ne malíře pokojů, ani obrázků na zeď, ale malíře na těla, na lidská těla. Vítám Romana Šrola. A propos, oba jste, jaký máte vztah k Trutnovou? Oba jste Trutnováci? My jsme totiž zjistili, že oba dva jsme ze Žacléře. Žacléře. Ale v Trutnově, já jsem se teda v Trutnově narodila a v Trutnově v podstatě i nadále působím, v podstatě i profesně, dalo by se říct. Mám tady nedaleko ateliér a současně vlastně pracuji jako kurátorka tady ve společenském centru UFO. Kurátorka, co má na starosti kurátorka? Výchovu, občas. Kurátorka výstav, to znamená, že vlastně vybírám umělce. Už několikrát padlo dneska jméno Paulina Skávová. Hodně s tím máme problémy. I Roman se mi na začátku ptal, jak se vlastně čte, je to Paulina, abych nebyl nějaký trapas, neřekl něco špatně. Paulina Škávová. Takže Skávová. Paulina jsem byla vždycky, když mě všichni jako říkají Paulina, protože v kalendáři tohle jméno nebylo, ale já mám maminku Polku, takže já to mám opravdu z polštiny. A jsem původně Škávová, jenže já jsem vlastně po akademii dostala stýpko do Švýcarska. A vypadalo to, že tam vlastně i zůstanu, že jsem tam dělala doktorát. Taková, šprtka ve škole. No, stýpko jim tak nikdo nedostane. Já jsem třeba nikdy stýpko nedostal. Tak to se asi málo snažil. No, já jsem dělala opravdu kliku, jakože zajednak jsem do Švýcarska jezdila už v době studia akademie hlídat děti, tím jsem si přivydělávala na studium, takže jsem vlastně dobře jako znala tu kulturu, to prostředí i jazyk, což mi pomohlo pak k tomu, abych vlastně dostala to Bundesstipendium, což vyhlašuje vlastně Bern. No, kolika jazyka mám mluvíte? Polské, české, že jo, tak normální. A německy, anglicky, trošku španělsky a pak ten dialekt švýcarič. Romane, kolika jazykama mluvíš ty? Teď jsem se dozvěděl další věc. Já mám mamku taky Polku. No máme společný. Takže polský víceméně taky, no. Táta je táta byl Němec, takže trošku taky tak, no. Aha. Romane, prosím tě, jak se přesně jmenuje tady to malování na tělo? Já znám z dětských akcí jenom malování na obličej, ale na tělo... To je face painting a tohle je body painting. No, body ale painting. Ono se to víceméně kombinuje. Dělá se někdy akce, kdy chtějí v podstatě jenom malovat na obličeje nebo na jenom do dekoltů a podobně. To jsou nějaký plesy a takhle. Mm-hmm. A někdy to je potom akce zase víceméně motoristický, kde zase chce pak celý tělo. A ty jsi, Romane, ty jsi ženatej? Já jsem ženatý. Co třeba na to říká tvoje žena, že takhle maluješ na jiný ženský těla? No, se to tak líbí jako, jo, já snažím se jí brát sebou na tyhle. Jo, jako určitě. To jsi asi jedinej malíř takhle, co na body painting, že by bral svoji ženu? Já bych to neudělal. No. Nosit dříví do lesa? Ne, jako beru jí sebou, ona jako zase je dobrý po té stránce, že se o mě stará, takže co se týká... v podstatě občerstvení a čehokoliv a v podstatě někdy i jako vypomůže, no, když zase přišel jsem na to, že při určitých akcích, když se chtějí nechat malovat i zase pánové, tak je, jako mě se líp maluje na ženy, no, a tak ji využívám k tomu, že zase... A co je těžší, Romane, malovat ženy nebo muže? Já bych to tak neřekl, jako mě je příjemnější malovat ženy, teda takhle. No, jako, tomu věřím. Jako muže jsem, abych ti řekl pravdu, ještě nemaloval. Ještě ne. Na jedné akci, kdy byl v podstatě tady UFA, my jsme tam využívali rytíře, to byl tenkrát ano. Petr, tak toho právě víceméně dělala žena. Musíš přemlouvat ty modelky, které jdou se nechat takhle namalovat, nebo jakým způsobem to vlastně funguje, to nějaký výběrový řízení? Rád bych byl u toho v budoucnu. Jako já třeba takhle, když se mě podaří setkat s nějakou zajímavou dívkou nebo i ženou, takže tak jako na ulici. Já se
podstatě otevřeně zeptám. Opravdu jako na ulici prostě jde slečna, je, vy vypadáte na body painting, vás bych si zmaloval. No, funguje ono, to takhle? Ono to je víceméně i tak, že v podstatě já mám dvě celkem takový už jakoby odrostlejší dcery. Ano. A ty zase mají nějaký kamarádky a tak já takhle pouštím sítě a tak, takže ono se takhle nějak pak v podstatě člověk k tomu dostane, že třeba se někdo přihlásí, anebo někdo třeba už, třeba určitá firma si dá svoji a já přes ní zase se dostanu k dalším a... Pavlino, zkusila bys někdy se také od Romana nechat zmalovat? No, vzhledem tomu, že mám trošku podobné zkušenosti, ne přímo jakoby s body paintingem, ale s odléváním jako přímo z těla. Což je... Prosím tě. Já vlastním pár artefaktů, například odlitou ruku pana Jirky Macháčka nebo nohu Jany Plotkové, protože vlastně tím, že občas dělám pro film a nejrychleji vlastně suchu, třeba lidskou figuru děláte tím, že opravdu to lidské tělo jako zaformujete a odlijete, tak proto jsem se smála, že u toho mužského těla jako opravdu ty chloupky je problém. Romane, prosím tě, takhle jako chlapoj, představme si, že teďka tady Pavlína není, nevzrušuje tě to, když takhle maluješ ženu, lidské, holé tělo? To musíš mít pod kontrolou, to se nedá takhle jako... pod kontrolou, jako, už to vidím tím štětečkem, jak no tam jdu kolem těch jistě, bradavek. Jako je to příjemný, samozřejmě, ale musíš tam mít tu brzdu, že jo, to jinak nejde, to jako... Koruční? V podstatě něco takovýho, no. Řekni mi, je to, dá se tvým zaměstnáním opravdu dobře uživit? A teď to propojení sochařství a umělecká nebo extravagantní umělkyně, všechno to, co děláš? Já se za extravagantní umělkyně zase tak nepovažuji. Já zrovna jsem to dneska říkala, že jsem ráda, že jsem dospěla do té etapy, že mám vlastně vytvořený prostor, podmínky pro to, abych opravdu mohla dělat svoji práci. A takhle, kolik třeba, ruka Jany Plotkové? Do filmu? No tak i s tou sádrou to bylo třeba 15 000 jako rekvizita. Aha. Kolik třeba takových ruk můžeš udělat? Ne, ale tak to je chlebovka, to já ani nepovažuji za nějakou jako extra tvůrčí činnost. Tam mě třeba mnohem víc bavila ta socha, celková ta socha vlastně sedící figury. To byla ta scéna vlastně v Rudolfínu. Ano. Jsem teda jako dělala opravdu jako že nejdražší rekvizitu. Tak kolik? Tak ta socha stála 100 000, což jako na film není moc. A bylo to vlastně, byla to jenom rekvizita, která tam byla třeba vidět 5 vteřin nakonec. Tvoje sochy jsou spíš muži nebo ženy? No, já jsem modeluju sama. Sama sebe? Já jsem totiž zjistila, že vlastně takovou tu největší autentičnost jako do těch věcí můžu dát jako tím, co si prožiju já sama. A já se vlastně vytvářím takový svoje alter ega trošku. A jsou to trošku takový ironický portréty a různý takový vlastně situace, že vlastně pracuju s tématem ženských zbraní, takže třeba opravdu ta ženská s tou pistolí, i když vlastně na té ženě není zdaleka tak nebezpečná ta bouchačka jako ta ženskost. takže třeba od tebe Jana Žižku vidět nemůžem. Tak řekla, asi mě to tak nebere. No. Teď dělám třeba Krista. Já jsem si jako dala takový úkol, že budu opravdu modelovat Krista. Ježíše Krista. Jako Ježíše na kříže. Krista. Jo. Protože zajednak jsem zjistila, že jsem v Krestových letech. Za druhý je to zakázka, ale za třetí je to zakázka, který jsem dospěla po 2 letech jako opravdu hledání materiálu. A co je nejzásadnější, tak v historii opravdu není žádná ženská sochařka, která by Krista vymodelovala. Takže můžu být první. A děláš ho tak klasicky, jako všichni před tebou, znamená, jako že ruce, tohleto, nohy k sobě. Třeba prostě jedna ruka volnější. Ne, tak jako tu základní ikonografii dodržu. Nebo chci ji dodržet, protože ta symbolika tam má svůj význam. Co holky tak nejčastěji chtějí na tělo nakreslit? Jsou to jenom nějaký proužky nebo třeba i Krista? Já bych chtěl na prsa Krista. A to ani ne, to v podstatě... Buď se dělají určitý vzory, nebo třeba řeknu,
že uděláme něco jako styl šatů nebo nějakých trikotů, nebo prostě je nějaký zadání, který... Asi když je hokejový mistrovství světa, tak všichni hokejky tam chtějí. Je to různý, je to opravdu různý, jako jo, co, ale není to tak, jako nesetkal jsem se s tím, že by prostě ta dotyčná vyloženě něco chtěla. Jako, víceméně to nechá na mě, co tam to vlastně plátno. Vytvořím. No. je to milý podklad. No. A je to třeba někdy žena, že řekne, ještě malujte. Tady v tom pupiku to není dodělaný. Není to úplně dokonalý ještě. Jo, tak se to snažím samozřejmě vylepšit. Jako, je to vždycky i o domluvě. Jako, jo, určitě. Opravdu jsou prostě po tom, že třeba vyloženě mě řeknou, že nemají rádi tuhle barvu, tuhle, tak opravdu, tu nechám. Tak. Takže se snažím vlastně jim doladit, nebo má svoje vlasy nějakou barvu už, a tak v podstatě se to snažíme vždycky tak nějak vzájemně, aby se v tom cítila i příjemně. Že jo, takže... A jak dlouho trvá namalovat takový tělo? Ale opravdu celý? No, tak v podstatě tak kolem 3-4 hodin. 3-4 hodinky. No, co k tomu používáš? Nejsou to, já si představuju, vodovky, tempery? To jsou speciální barvy na body painting, ty ano. Opravdu krásně kryjou. A druhá věc je ta, že jdou zase krásně umejt. No. Takže jak to dlouho vydrží? Jsou atestovaný. Už bych se nemil. Tak určitě to něco vydrží, jako je to hlavně citlivý na vodu, takže ve chvíli, kdy začne pršet, poprchávat, tak je tam problém. Jo. Takže... Ale jinak to je celkem o tě růzdorný, dá se v tom v podstatě být i jakoby oblečený, takže... Co je takový top, kam bys to chtěl v body paintingu dostat? Já už jsem říkal, ten body painting to je takový trošku jako vedlejší produkt, jako, ale spíš takový gro je to malování, no, takže oleje a ta airbrush, jako, a vzhledem k tomu, že to dělám jako fakt krátce, protože ty v podstatě takový ty světové špičky, ty už to je v podstatě opravdu 20. Někde jinde. A no, 20 a více let, jako jo, a já to dělám teďka třetí rok, teď v březnu to bude třetí rok, co se tou airbrushí zabývám, jako, takže tohle všecko je jako takový vedlejší produkt. Máš tady v Trutnově nějakou konkurenci? Já ani nevím. Snad prej údajně tady byl někdo, kdo taky stříkal airbrushí. Já vám moc děkuju, že jste si udělali čas, že jste přišli do našeho talk show Na háček a že jsme se mohli dozvědět něco o vašem koníčku, popřípadě i o vašem zaměstnání. Díky za to, že jste přišli. Máme tady malej dáreček pro vás. Já děkuju. Od nás pro vás, samozřejmě i pro Romana. Můžeš tím polejt své modelky. No nesmí, to by se rozpustilo. Náš pan režisér už mi dává zprávu, že se moc těší na to, až bude první chlap, který ho budeš moc namalovat. No a budu se těšit někdy příště tady u nás s dalšími vašimi parádními zážitky. Mějte se hezky. Díky i vám, že jste nás sledovali, a i na vás budeme těšit v příštím díle Na háček.